Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. Tento pátý a následující šestý a sedmý díl jsou zcela zásadní pro pochopení základní práce z Pro Tools. Už jen proto, že uváděné informace málo kdy najdeš přímo v menu. V těchto třech dílech buď proto ve střehu. V pátém díle uvidíš, co jsou editační módy a jak ovlivňují manipulaci s klipem na timeline. Editační módy Shuffle, Slip, Spot a Grid se spínají klávesami F1 až F4 nebo cyklicky klávesou, která je na Macu vedle Shiftu nebo na PC pod Escapem. Prakticky nejpoužívanější jsou módy Slip a Grid. Zelený Slip je intuitivní a nějak ti neomezuje v pohybu na timeline. Pokud například něco vybereš a smažeš nebo posouváš, prostě se tak děje. Mod Shuffle je červený a ne náhodou. Pro ilustraci jeho funkce obarvím klipy v tracku na červený, zelený a oranžový. Prve jsem vybral kus prázdného místa a stiskl Delete. Všechny klipy se posunuly směrem doleva o smazaný kus. Stejně tak jsem se snažil klipy posouvat a vyměňovat mezi sebou. Název Shuffle tak dostává svému jménu. Pro přiblížení smazání prázdného výběru v módu Slip nic nezpůsobí. Mod Grid je potřebný a omezuje manipulaci podle toho, jak hustou mřížku mu nastavíš. Nyní má mřížka hustotu 1 frame. Kamkoliv budeš chtít kliknout, něco vybrat či posunout, vždy se strefíš přesně na frame. Vpravo od počítadla můžeš hustotu mřížky měnit, například na 1 sekundu. Následná manipulace pak bude vázána právě na 1 sekundu. Znovu si všimni, jak rozdílně funguje mod Slip, který žádná omezení nemá, a mod Grid. Vpravo od počítadla se nenastavuje pouze hustota mřížky Grid, ale také hodnota Nudge, stažená k numerickému plus a minus. Nastavíš-li grid i nudge, například na 1 frame, máš jistotu, že pomocí kliku na určité místo a stisku kláves plus a minus najdeš ve videu přesně to místo, jaké hledáš. Mod Spot osobně používám zřídka a poznáš ho podle tohoto dialogového okna. Až přijde čas, upozorním tě na něj. Závěrem, protože shuffle je zrádný, dá se zamknout. Klikneš do zbylých tří módů a poté klikneš na shuffle s drženou klávesou Command nebo Control. Věřím, že si editační módy pochopil. Příští díl bude o editačních nástrojích, tak sleduj dál.